Prima korona, karanténu, nebudu moc být online. Myslel jsem si, že jsem měl jenom blbou chřipku, ale byla to korona. Mělo to stejné příznaky jako chřipka. Úplně to samé. Akorát jsem měl z toho spocené čelo, co jsem při chřipce neměl. Ale kde je ta cesta k portálu? Já jsem se trochu ztratil. Tak se zap. Kurva, já jsem tady šel do lávového jezera, do háje. Tečka 2, 4, 6, 8, Já už to vidím, 9, tadyhle. tady. Udělám mu kost, prosím. Já jsem na ně umřel. It's my life. Forever. 2, 4, 6, 8, 10. No tak bude. Takhle a takhle. Stavíme. Stavíme. Se ne, já jsem Stavíme. tvého. Stavíme. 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 Já jsem malem zašla melon. Hups. Zašla melou, to jde. Málem, no. Zašlapnout melou. No, jakoby ty semínka, že jo, se dají zase Já šlápnout ty vím. žaludce. Ale ne, já nechci vytvořit. Já už stavím taky barák, bručo. Jo, v pohodě. Úplně. OP barák, že jo? Já mi jednu mezeru schválně. Já se udusím tím, fuj. Jsi píči. Hat jeden. Takže 2, 4, 6, 8 a ještě jeden. Takže 1, 2, 3, 4, 5, Rosika 6, Meloun. takhle. Mečo, ano jsem. Nelíbilo, jak No dřív jsem. Bručo říkal mečo je to, jakoby nožík. Když ty seš kunda, seš hrozná, fuj, ošklivá pinda, fuj, blet. Ošklivá jako noc. Jsem ošklivá jako noc. Váne, co děláš? Proč to rozkopal? Sakra, nech mě, pane. A jaký žalud kostíka? Já nemám cobblestone, proto A já mám... nemůžu... Jsem debil, kurva. Já jsem fakt debil, ty. Oh. Já mám taky koronu. Brr. Oh, modrý stromy. Počkat, vlastně v nedru se dá vlastně z těch kostěných bloků získat to, kostní Aha. moučka. Mám. Já už mám všechny biomy, dolů. Kostní moučka, OP, tak tam jdu znova. Super, mám všechny Nemusím zabít biomy. kostíky, ne, jsem žalud. Já jsem spadl dolů. Kurva s tebou. OP se slá, banáne. Ne. Ne, mom. Já nemám náladu. Cože, To jsem ti slyším. banáne pochcaný? Taky. Ech, jo.
banány pochcený. Proč to? Ne. Oh. Ale je tady krásný, to je sakra co. To je strašně velká. Chci taky. Našel baštu, ne? Bašta. Tak jo, objednávám si dva staky nedrových cihel. Ale to není... Bašta. To je... Ne, to jsou černý kamene, brčo, ne? Aha. To je ta, tam kde je hodně toho zlata, mňám. Hlavně tam jsou pěkliny. Kokotě, ale tak si objednávám zlaté brnění. Prej zlatý brnění. Prej žalud. Tam už nebyli. Tamhle je kost, ale se to nevím dostat dolů. Rý. A jo, tady jsou ty kostěný bloky, to se hodí. Dej mi kostěný bloky, to je kostní moučka. O, kuš s meddingem. Jsem schodil pigmena. Ne. Portál pingvini. Nasraný pigmení. Nasral jsem pigmeny. Prosím, ty mě nezabijte, aspoň bude klid chvíli. Počkat, oni po mně jdou všichni pigmení, fuj. Uááá, pomoc. Ne, po mně jdou všichni, pomoc. Nikdo ti nepomůže. Jseš tam sám, brouku. Roň slzy. Hele, napadlo mě, že jak tu máme ten ostrov, co kdybych na ten ostrov dal ty saplingy toho dřeva vedle sebe, aby jsme měli ten OP strom? Je to udělaný, to nevadí. Santo. Hele, máš tam kamarády. Co já? Santo. Co chceš, bote? Se tě ptám, že víš, jak jsem udělal ten OP strom? Jak se spojily ty saplingy do sebe? Jo. A myslíš jako džungle nebo čo? Ne, on myslí normální sapling. No to co ti banán postavil na tom serveru, jak se zapomněl to heslo. No ne, to je, no. To je jungle? Ne. Ne, jungle. To je Mrk? On myslí normální ty saplingy, že je nasází všechny vedle sebe a ono to všechno vyroste, chápeš? A bude z toho velký strom a pak to jenom vykopeš celé najednou. Tak se tě ptám, jestli můžu, protože jsme na tvojem serveru. Tak mi to vyprdle. Díky. Aha. Třeba teď dřevo. Další kokot utopenský. Nechcete se vyspat? Běž se vyspat, běž...